Komu věnujete pozornost, tak v tu chvíli pro něho makáte. A proč nemakat pro sebe? Pozornost je druhý pilíř. Pozornost, myšlenka jako nástroj. Hodně lidí, když se ptám, jestli dokážou zastavit myšlenky, tak říkají, neumím. Pak je druhá otázka, jestli jako člověk jsme schopni zastavit myšlenky. V tu chvíli musíme říct, že ano. To znamená, myšlenky jsou jako nástroje k tomu, abych si vytvářel to, co já chci. Ale ten zdroj, z kterého jsou ty myšlenky poháněny, nejsou vlastní myšlenky. A k tomu, abych já vytvářel svoji vlastní realitu, potřebuji vědět, z toho prvního pilíře jsme si řekli vizi. Mít tam nadšení, vášeň, to znamená tu motivaci, a potom, co dávám do pozornosti. A tam jde teď právě o to, aby vlastně jsem byl já ten, který chce si vytvořit tu svoji vlastní realitu, a myšlenka je v skutku jako nástroj. Naopak, pak když myšlenky nemám pod kontrolou, tak myšlenky jsou právě ty, které mi vytvářejí tu moji realitu, protože myšlenky jdou do mojí pozornosti. Co si odneseš z druhého pilíře? No, trénink mysli, to znamená meditace, je přesně tím nástrojem, abych dokázal pomocí hudby, pomocí klidného místa, vlastně dostat se do podoby, abych já byl pozorovatelem myšlenky. Abych si já uvědomil, že vlastně já jsem schopen rozdělit i prostor mezi myšlenkama. Aby jsme si uvědomili, že vlastně já jsem ten, který do toho dává zdroj, ale já nejsem myšlenka. Takže v druhém pilíři je hlavně trénink toho, abych já dokázal se spojit pomyslně se svojí energií, se svým zdrojem a právě tam si dávat tu vizualizaci a zároveň s tím prožitkem emočním toho budoucího stavu, čímž v tuto chvíli já si modeluju to, co já chci do té pozornosti. Protože pozornost je vlastně generátor reality. To, na co myslím, to, o čem mluvím, to, co dělám, tak žiju.